To vy jste paka, tyjo. No to určitě, jsme se blázen. Teď budu špinavej. Já bych ti pomohl, ale já nemůžu. Hele, tahle ne. Hele, hele. Oni tam jdou. Já hodím ho. To bude pěkná hromada. Lano, pojď, lej, vidí ho dopředu. Já ho nemám, já ho ztratil. Tvé lano. Já nemůžu. Zádu tam. Co je, Lano? Co vyndejte? Já nemůžu do kufru, vole. A jako já si mám ušpinit svý, jo? Takže jo, máme my. Zateče mi tam urvě, jo, ale já tam čistý věci. Nemáš ty, Lano? Nemáš, Lano? Nemáš, Lano? My jsme ho ztratili. Vy mi sverete, jak je bílý. Jde mi, jo,